Štíři, i pro vás tady míchám karty a jdeme se podívat na predikce na srpen. Co potřebujete slyšet? Co řešíte? Co je pro vás důležitý si uvědomit nebo vědět? Štíři. Měsíc. Vy si žijete v iluzích s růžovýma brejlama? Uvědomte si, že realita je to, co žijete, to, co máte. Takže postavte se nohama na zem, sundejte si růžový brejle a podívejte se na svoji situaci, na svůj život objektivně. Tak, jak opravdu je. Je autentické? Je to to, co opravdu chcete? Je to to, na co až se jednou ohlídnete, budete hrdí? Ocenění. Když si sundáte ty svoje růžový brejle, tak dojdete ocenění od vesmíru, od toho prostoru, že jste to prohlídli. Že to konečně vidíte v pravým světle. A vy se budete rozhodovat nad dvěma cestama, nad dvěma možnostma. Jakou cestu si vybrat? Pro jakou cestu se rozhodnout? Možná se budete rozhodovat nad dvěma partnery. Pro koho se rozhodnout? Řiďte se intuicí. Vždy svým srdcem. Vždy. Jedině tak se rozhodnete správně. Jste ale zklamaní. Z někoho nebo z něčeho. Jste možná citově vyprahlí, jste unavení, smutní, bez energie. Tak si projděte těma emocema. Nechte je sebou projít. Vyplačte se, vykřičte, vydýchejte, uvolněte ze sebe tyto emoce. Rozhodně se jim nevyhýbejte, netvařte se, že to tu není. Zkrátka to ze sebe jakýmkoliv způsobem dostaňte. Vystupte si z role oběti. Velekněz. Moudrý, intuitivní. Nohama na zemi, rozumný. Vy se opravdu potřebujete znovu postavit na nohy sami k sobě, sami do sebe. Meditujte. Věnujte se svému nitru, svému srdci. Zaktivujte si svoje srdce. Dostanete nějakou životní, nebo dostáváte nějakou životní lekci, ten velekněz. Karta umění. Všechno uhlazuje a uvádí na pravou míru. Nemusíte se ničeho bát. Všechno se vyřeší ve váš prospěch. Jenom si projděte touto cestou, kterou prostě projít musíte. Nic se neděje náhodou. Učíte se zase něco sami o sobě. A vy tou transformací musíte projít. A vy ji projdete. Všechno se uvede na pravou míru. Všechno se zase uklidní. Nebojte se.